máme tady další ročník Koštovína. Je to zapořádané město Chrastava spolu s Vinotékou u koně, která zde sídlí na náměstí. A hlavně je to taky navíc bohatý kulturní program, takže nejen Cymbálovka, co zrovna hraje za mnou, ale budou tady vystupovat děti ze školy chrastavské, z Vítkovské školy a i další vystoupení. Těmito slovy představil starosta města Michal Canov již čtvrtý ročník akce Ochutnávky vín, která se konala na chrastavském náměstí 1. máje. Počasí akci přálo, takže připravené stany pro diváky místo před deštěm tentokrát chránili jen před sluníčkem. Tradicí společenských akcí bývá vystoupení dětských souborů. Jako první vystoupili děti z Vítkova. Vinotéka u koně je spolupořadatelem dnešní akce. Mám u mikrofonu paní Průšovou. Řekněte nám, jaký sortiment, jaká vína nabízíte. Tak my tady v těch lahvích máme hlavně pozdní sběry, výběry z hroznů, pak tady máme ledovky, máme teda i jahodová vína. A jaká vína jdou na odbyt nejvíce? Většinou přes léto je opravdu bílý, to jako to jde 100%, přes zimu jde spíš to červený víno. Soubor Jiřičky vystoupil sice v menším obsazení, ale svým výkonem nesklamal. Pravidelným návštěvníkem akce Košt. Zde poprvé. Jsem na prvním ročníku a moc se mi tady líbí. Po třetí. Každý rok jsem chrastavačka, takže každý rok. Velmi pravidelně chodím. A jaké víno upřednostňujete? Hlavně suché. Já dávám přednost bílému vínu. A je... Neboť se prý podle mě z něj hubne, ale u mě se moc nedaří teda. A co pijete? Tramín červený. Bílý, suchý. Teď se mi nejvíc nám chutnal Hibernal. Máme tady i výborný mošt pro děti, je dělaný za studena a je bez jakýchkoliv konzervantů. Pro mě je výborný. Ne každý návštěvník je z Chrastavy. Kde vás najdou návštěvníci? Přímo na náměstí proti kašně. Nad vratama máme hlavu koně, předtím tam byla kovárna. A máme otevřeno teda ode 14:00 do 18:00, ale máme jinak na zazvonění, takže jsou zákazníci, kteří chodí o půlnoci nebo ve 14:00 ráno, když mají žízeň, tak přijdou i takhle.